Gash Mrak. Ty bys to chtěl chytit správně, tu voskovku. Chceš trošku pomáct? Tak, a prstíček s ano, ten dá, bude pod tím, viď? Tak, ano. To by to tak nejde, viď? Tak. To je pán? Jsou pánové? Nebo co povídáš? Tak udělej kolo. Udělej tady kolo. Druhý kolo. Co? Tak, teď auto. To nevidím, samičko. Jo, už to vidím. Ty to děláš mi slabou. Jo. Radíme, sami roztáhneme ruce. Kažete no! Dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu. Dneska je sobota 10. ledna, tuším. Asi jo, 11. Možná 11. A máme dneska volný den a teďka jsem si zrovna tam psala nějaký poznámky k videu, co chystám zítra točit o tom, jak jsem otěhotněla. Což asi vyjde tak za týden. A teďka tady chceme trošku uklidit, udělat si oběd, pak samíček si asi na chviličku zdřímne venku v kočárku, když to vyjde, a pak bychom chtěli co nejdřív na Kuks, máme to tady kousek a chtěli bychom se tam tak trošku jako projít, užít si sluníčko, tak bychom právě potřebovali vyrazit co nejdřív, aby to sluníčko ještě bylo. Tak jsem zvědavá, jak se nám to podaří. Dobrou chuť, Samuelku, co pokroutíš hlavou? No, maso máš rád? Ne. Tak je 1:45 a samíček asi 5 minutek spinká. Dost teda chudák zkrouceně. Ale já ho stejně nechám tak 30, možná 40 minutek, aby potom nešel spát o půlnoci. A hlavně, aby vůbec byl schopný usnout, protože ho čeká druhá noc bez mlíčka. Tím jsem teda jako mateřský mlíko. Protože včera večer poprvé usnul bez, měl celou noc první bez mlíka. Prostě už jsme skončili, teda už, no, to není už, že jo, ale já jsem teda původně chtěla skončit tak nějak kolem těch druhých narozenin, ale to se úplně nepovedlo. Pochopila jsem, že jaksi jsme na to nebyli připraveni ani jeden, ani moje prsa. No, jako kojit na požádání a potom z ničeho nic nekojit, to jako úplně nejde. Pro nikoho. A si sednu. No a furt to bylo takový jo, ne, jo, ne. A na ty Vánoce to bylo takový dost naprd, že jsme fakt moc nespali a furt chtěl mlíko a nevím, jestli mu rostly zuby, nebo co se úplně dělo, ale jako bylo to takový fakt nepříjemný. A celkově ty Vánoce se tím dost jakoby ovlivnily, si myslím, že to bylo hodně tím. Takže jak jsem říkala v minulém vlogu, ať si to hlavně všichni užijete bez stresu a v pohodě, tak musím přiznat, že mi se to úplně nepodařilo nakonec. Ten šedrý večer, protože jsme byli nějak všichni unavený a nějak ta moje nálada prostě nebyla ideální, což mě dost mrzí. A doufám, že se to příští rok podaří nějak líp prostě. A pak už to bylo dobrý, no, ale prostě před tou večeří to bylo takový zbytečně
zbytečně vystresovaný. No a teďka teda druhá noc bez Míka, no. Včera teda jsme mu to říkali už od odpoledne, že prostě několikrát jsme mu to říkali dokola, že nebude Míčko. Tady vždycky brečel a mlíko jo. A pak jsme tady brečeli oba, no bylo to teda docela mazec. Ale potom, když už jsme ve světku šli spát, tak chviličku brečel a potom prostě tak jakoby v obětí usnul. Hrozně rychle. A potom v noci už to bylo takový dost podobný jako ty předchozí dny, kdy jsem už mu nedávala jakoby v noci a ráno. Prostě jsem se to celkově teda snažila omezovat od toho druhého roku. Nebo druhý roku a měsíc možná, nevím přesně. Tak jsem to teda omezovala, až jsme došli k tomu, že teda jsme vyskojení. Tak jo, ještě něco jsem možná chtěla říct, nějakou novinku. Ne, chtěla jsem vám říct také o těch Vánocích a o tom kojení. Tak jo, tak já dojdu domů, pak ho nějak probudíme a pojedeme na ten výlet. Je teda asi 6 stupňů. Nevím, jestli mi rozumíte s tou šálou. Je asi 6 stupňů, ale teda úplně teplo není. Tak se musíme podle toho oblíknout, ať si to užijem. Tak než jsem dorazila domů, tak už spí asi 25 minut. Co pak? Můžeš projít. Když něco říkám. Takže asi za chvilku budeme budit, ale aspoň chviličku chci využít a stříhat vlog z Turecka, který stříhám už asi 150 let. A hrozně bych ho chtěla už vydat, ale protože už jsem dávno vydala to, jak jsme balili. No ale těch videí z toho Turecka je strašně moc, takže to fakt trvá, takže se to omlouvám. A jdeme to. Tata, ty chceš tatínka? Samínko dá tatínka. Ježiš. Pohádky budou. Pohádky? Tak Samíčok se už zbudil, tak spínkal přesně těch 30 minutek, tak aspoň se bude večer dobře usínat, že jo, Samí? Taťka ti to zapne, jo? Bá! Ježiš. Samík nic, Samík je zvyklý. Dobrý no, tak jo. Samíčku, kam jedeme? Koks? Ty říkáš koks? Já nevím, co říkáš. Jo, na hřiště! Jestli tam bude otevřený hřiště, tak půjdeme na hřiště. Ano? Jestli bude otevřený, víš, takhle v zimě samý. A co to máš v ručičce? Ukážeš? Pán? Je to bagrista? Mhm. Takový krásný hřiště. Škoda, že je zavřený. Koukám, jestli tady není někde jako... No, není tady kde. Samínku, jdeme se podívat na ten kuks? To zavřený brouku, jej, to je blbý. Jo, no, tak dám. Já už jdu samý. Samíčku, je se líbí schody. Samíčku, tak už odpočíváš? Odpočívaj nožičky, jo? Samíčko, už bojí nožičky. Našel jsem ještě
Jablíčko nebo už stačilo? Ne, počkej, já to ještě vymáčkám. To zbaráme byl kousek jabka, ochuceného obří chuť mého batěhu. Ty chceš banán? Ty chceš banán? Máš velký hlad, samý. Hačni ho teda. Tak si ještě hačneš a pozor, nespadneš do toho. Chceš se tam podívat, samičku? Jo. Tatínek ti pomůže. Je, tam se hází korunky, nemáme korunky. Tatka tě vezme, jo? Počkej, co tam je, samý? Co tam je, samíčku? Nevidím až dolů. Co tam je? Je to hluboký. Slyšíš, jak se to ozývá? Halo, halo. Co tam je? Halo? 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 Tak stačí. Halo? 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 Hej! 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 To je tam! Tam by tam! Nikdo tam není, nikdo se neozval. Trošku mu tu bundu, to stavání, pšne. Tak jdeme sami. No ozvě nás. Tak pojď s náma, Fábe. Samáku. Teď už mrzí prstíky, pojďme zpátky. Samíčku, ještě to máme daleko, než dojedeme k autu. Ještě není konec výletu, neboj. Ale pojď, ano. Co jsi to zase rozmyslel? To by se odsud nechce, viď? Samínku, jdeme. Tak. Pomalu, pomalu. Pozor, sorry. Tam? Tak letadlo slyšíš, viď? No. A teď se koukej pod nohy. Tam letadlo? Tak těpem. Samík letěl, jo? Letěl jsi do Turecka? Babi, děda letěl. Babi, děda neletěl, kdo letěl? Tak pomalu. Pořádný vyskok. Hop! Tak. To je samý, ne? Mám potají. Já si sednu na schod. Tam pomalu, je to schod. Tam je. Tak jsou čtyři a frčíme domů. Jsme zmrzlí jak povínka všichni tři. Tak se těšíme domů na nějaký čaj. Nikoho jsme nestratili, i bagristu máme, že jo? Máme bagristu? Máme, super. Co vám budu povídat, mám se s tímhle chlapem dobře. Cože? Nic. Tak už je 6:30 a my jsme před chvilkou dorazili domů, protože jsme se nakonec stavili na ten čaj u našich, takže jsme byli ještě chvilku na návštěvě. A teďka už tady budeme tak odpočívat, užívat si stromeček, protože už ho budeme brzy odstrojovat. No. A já doufám pevně, že se samíček toto odpoledne dostatečně unavil, aby v pohodě usnul, protože ho čeká druhá noc bez mlíčka. Ne, no, chviličku můžeš, jo? Chviličku. Jo, ty chceš jinou? Tatka pustil špatnou.
Tak za chvilinku, ano? Hnedka ti to přepnu, jo? Jenom tady něco dopovím, jo? Ano, jinou dáme. Takže já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí a budu strašně moc ráda za jakýkoliv like, komentář a odběr. Napište mi třeba, kolik dětí plakali, kolik nocí plakali vaše děti, když jste je odstavovali, nebo úplně cokoliv jiného, uděláte mi moc velkou radost. A mějte se hezky. Ahoj.